Co všechno v dnešním díle uvidíte? Všech hodin padal klasicky. A ne, tenhle ten. Prozkoumáváš tu jeskyně? Jo, zkouším. Počkej. Jsem se něco. Jo, takhle. Tak to nic. No. Ty jsi šel kam? Ty jsi ještě v Redšmajnu? Ne, já jsem tady v té jeskyni. Tak. No, že tady nevidím toč. Je to trošku zaráší. Ne, já jsem šel... Tam byla odbočka, pokud jsi nevšiml. Je tu dost úhly. Jo, tady jsi, já už ty toče vidím, já jsem si pořád těšil ty lávy. Tak čo, teď je tady ke Michal a Lenny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 37. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co dnešní díl budeme dělat, Lenny? Budeme ukázat pár novinek a možná si půjdeme zatěžit po strašně velké době. Jo. A můžete si všimnout nějaké změny a to, že Goro má... přehrada? Resource pack. Který mi Lenny teďka poslal před natáčením, ten resource pack se jmenuje takhle. John Smith. John Smith Legacy 1.10.2, tak. Takže odkaz na jeho stažení vám dám do popisku videa. Tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme neděli 15. ledna, 15:45 odpoledne. Tak, o ten měsíc. Stopky běží, není, jdem asi skáčem. Ten měsíc si ukázal? Jo, ukazoval. No takhle ještě ne. Takhle a sluníčko tam. A pak mi se mi líbí, tamhle ta část, co je pod vodou té chodby, to vypadá taky dobře. Letím. Špuňk. Tak jsem se potopil. Chceš utěj? Mankart máš? Tady se můžete podívat ještě takhle. Proč to nejde? Já nevím. Asi bug. No ale mám 30 fps, tak vidím, to asi trošku klesne, jak to nejdu. Tady vidíte sklo, ale počkejte si, až to tam se jde pod vodu. Ale ta hvězda, to neviděl jsi? Jo. To byla dobrá. Vidíte, to je prostě prostě krásný tohleto. Tak díky. Jak si myslíš, teďkom po levé straně bys měl mít krávu? Za chvíli. Já jsem pod vodou. Jo, vidím ji. No, pěkná. A tež? Jsou tu různé zvířata jako slepice, jsou buď hnědé, bílé, ano, flekaté. Ano, jako černé. Takže to končí druhý. Slepic jsme viděli. To vám ukážeme. Lenny, nikam neběhej, jo? Půjdeme rovnou tou chodbou, tou první změnou. Jo. Tady vidíte nádraží, jak vypadá to tmavý dřevo. Pozor, já to zničím. Se musím podívat dovnitř, jak to vypadá. Do nádraží? No, pěkný. Ale hlavně ty železné dveře. To ano, a dřevěné, no. Takže... Třeba tady jsou ovce, tak je můžeš ukázat. Ovce? Jo, ovce. Tak na vás čumí. Taky poker face. Uhly vypadá takhle. No, tady... Banery téměř bez změny, nebo úplně bez změny možná. No. A tady Lenny? Bříza. To. Klasický strom. Tady je první změna ze včera. Dělal jsem to já. Tu. A tady je chodba. Hej, a víš, co by nebylo dobré? Špatné? O, když zmačkneš tady ten čudlík, a tady by byly písny a chodba nahoru a dostal by se třeba z dokovárny, nebo... No. Víš, ať je aj vstup nahoru. Jasně, protože zatím je tady takový akorát vstup dolů a je to spojnice k trhlině, aby jsme nemuseli furt běhat linkem, tak jsem dělal tady takhle spojnici. Původně ta chodba měla být rovně, ale tady zatáčka, protože tady bychom se, tady bych pokračoval rovně, tak se prokopu do půlky skladu.
Takže tady musí být taková zatáčka a za chvilku vezeme v trhyně, která se mu mrtě líbí. What? A tohle se mu mrtě líbí. Třeba skákat si můžeš ukázat. No. Tak tu si... Takhle vypadá v druhé, pozor. Mně se zdá, že by nefungovalo to. Co? Že zatím tam nic nepřibylo. Tady je potom ze včerejška, čili z toho 15. ta 14. další změna. A to je, jak minulý díl nekopal tu chodbu, tak já jsem ji designoval. Takže vám teďka skočí ukázat, jak to vypadá. Tohle ještě není ona. No, ta chodba je až trošku dál. A pak tady rovnou budeme moc vylíst. A je to tady, takhle. Ne, tady ne, až tady je chodba. No, to vypadá všechno stejně. Tudy. Ten žebřík je úplně krutý. Aha, tady je žebřík. Tu jsem dal trapdory, to byl můj nápad, ten tady původně chtěl jenom spát, já jsem se narochal z trapdory. Jdeš mít, jsem čekal, co se jdeš dolů. Jdeš? Ahoj. Hej, ta hvězda. Škoda se nehejbe, tyjo. To je pěkný, by se hejpal. Máme ta velká hvězda u té hory. Škoda se nehejbe s těma ostatníma menšíma. Co je? No, já se dívám jenom tak. Takže to jsme měli tyhle ty změny, potom... Co ten barák chceš, není špatný. Páky zajímavě. Vyška, jsem si podívat, co dál. Teďkom se podržte na tady ty pěkné sloupy. Počkej. Už se můžete... pěkný schodiště. A tu jsou ty sloupy. A teďkom... Trůn vypadá jako trůn konečně. Takhle. Taky zajímavě tě líbí ty ústry. Ale můžem tu dát ještě jeden. Časem. Můžem. Časem. Já si pamatuju, jak jsem to tu ještě celé kopal, upravoval. Tak to je vlastně všechno kopaný, co? Mm-hmm. To je to dlouhý. Spreads, crafting. Nějaké věci. Něco zajímavého. Ingoty tam jsou. Tak pojď. Ukázat další změny. Jo. Pojď. Počkej. Jo. Tady taky ze včerejška, včera jsme tady nahráli asi 2 hodiny podle Skype hovoru. Ale není zatímco já jsem designoval tu první chodbu, co jde pod stromem, takhle tady dodělal tady vězení. Tady ty místnosti tady byly, takže dodělal tohle. Nic moc zvláštního. Sakra. Víš? Takže tady takhle vypadá druhá. Třetí, čtvrtá, nic moc zajímavého, všechny jsou stejný. Čili to je další změna? Čekaj, já si chci dívat. Co? Ne, bo, když se podíváš. No. Tak ty dveře jsou také hladké, jakože. A když je tady, tak jsou také divné. Nevím. Je to prakticky... Jo, vlastně. Co? Bo oni jsou... Jasně, tady jsou jakoby zvenku a tady jsou zevnitř. No, to by se muselo dát tady, ale to by se muselo tím pádem posunout schodiště. Co se mi chce dělat. No. Takže to bychom měli tohle, potom... Zatímco já jsem dělal tam tu chodbu vzadu od té pily, tak... Jo, jak jsi chtěl vidět ten vid a tak vypadá asi nějak takhle. Sugarcany. Čili... A ty říká... torčky se hýbou! I v inventáři a v ruce. A no. Svítí. Takhle takže... vypadá naše ta. Nástěnka, přibyly tady... Mučírna. Tohle. Vodní tohle. Cesta. To už jsem dlouho. Jo, to je ta moje. A ledy, teda... Taky ještě ke konci potom... Skra. Tady prodloužil tu cestu, tamhle vidíte, že to je dozadu prokopaný. A chodit sem tam nechce.
A říkám zatím, jen na vychází slunce, to je mrtvě pěkný pohled. A zatím celá jsem teda dělal tu cestu od té pily do trhliny, tak Leny. Tam vidíte, že přibyl nový baráček. To postavil, blázen. Leny, co jsi tam postavil? No, nechám vás to uhádnout. Tady to vidíte, možná by to někomu mohlo dojít. A vypadá to mrtě dobře, ty bříše. Tak. Že vám to asi pravděpodobně došlo, ano, postavu tady takovýhle hřbitov. A co je tohle tady? Stavil jsi to tak, co pak to tu je? No, to jsou také hroby, ale hrobky. Díky. Pro třeba vzácnější lidi, jako je třeba starosta a tak. Aha. A co nás včera takhle mě napadlo, jako viděl jsem to u jednoho českého youtubera. Jakého? Kuči, MC, a co znamená. Tak jsem u nich viděl to, že prostě říkali fanouškům, ať napíšou třeba jako čím, kým byli zabiti, jak byli zabiti a tak třeba Ment byl snězen gamerem, jo, třeba. A můžete tam psát i svoje niky jako Minecrafti nebo i YouTubeové. Čili to je taky změna ze včerejška, potom... Jo, no nej, teďka dozadu, jako jestli jen ke spawnu. Tam to se ukážeme nakonec. Je, prasatku. Takhle vypadá prase. Když se podíváš na ten mlejn, tak ta zíčka. Zítka? No. Je tam zítka? Co tam drží tu hlinu, jakoby. Fakt to vypadá jako zítka. Tak to vypadá dobře. Vypadá, no. A já se musím podívat do stáje, jak to vypadá. A co to stáje? Je, my jsme ještě ty koně nevzali, že? Ty krása. Takhle vypadá tady jeden druh slepic. Nějak zvláštní od těch klasických. A potom ještě ke konci, potom co Lenny prodloužil cestu, tak aby trošku zarovnával terén. Lenny, co ty plánuješ? Radnici neboli úřad. A tady tam vidíte poslední změnu, co jsme dělali. A takovýhle přístřešek. A to mi plánuje tě dobře. A pokud by to někdo nepoznal, tady ty tmavší jsou spruce a tady ty světlejší jsou břízový sleby. Takhle to vypadá. Lenny dělal tady to s těma kmenama a já jsem dělal tady to s těma potama. A ještě uvažujeme nad tím, že tady nad tím postavíme prostě nějaký barák. To je takhle prostě na tom. Má to také, jakoby, jak bych to řekl, bečkovou tu. Půdorys. No. A že by to bylo takhle napojené na ten barák, ale byl by to... dobře vidět, jak to je. Byl by to zvlášť barák, nebyl by tam vstup z toho baráku. A potom ještě teda Lenny tady takhle trošku prodloužil tady tu zítku. Tady takhle někde asi odtud. Takhle. Až tam dozadu k těm schodům. Tak. A dneska, než jsme začali natáčet, tak jsme dělali nedru a udělali jsme tu cestu k té džungli a podvodnímu chrámu. A dali jsme tam let. To asi nemusíme jít ukazovat, ne? No. Tak jo, čili můžeme jít teda do toho branchmineu? Takže to jsou ta novinky. Tak. Jestli já zapomínku, co jde. Dobré. Teda tady to vypadá taky mrtě dobře ten branch mine. Co? Tak už jsme dole. Je tam něco? Ne. No to je jedno, jsem to chtěl poslat na druhou stranu. To je jedno. A je tady ty
ty zlata po těch stranách. Je zajímavé, jak vypadá železo. Jsem ještě neviděl. Železo? To bude tady toto. Čekej. Tady, ne. Tady. No tak. Dny? Máš kopárce ještě s tím? Jo. Musíme to dělat. A dneska těžíme všechno uhlí, je to jasný? Potřebujeme uhlí. Nemáme. Ten flint vypadá dobře. Aha. Takže... No to je další minecart. No tam bych dával to, co najdeme, tak bych to poslal nahoru. Aha. Chodba, tak počkej, co ještě není prokopáno, prokopáno. Tady ty dvě. 11, 12, tak kterou chceš, 11 nebo 12? A ne, nezapomeň teda. Všechno uhlí těžit. OK. OK. No, redstone, nebo co to je? Je to takový červený. Redstone. Taky máš? Ne, ale tak červené bývá redstone. 24, hej, ten redstone v tom inventáři vypadá jak rozsypaný nějaký prášek. Jako fakt ten textur pak vypadá dobře. A to se kde našel? Já jsem takhle prouzdal na internetu a pak mě napadl právě, že od toho... Jo, myslím, že už sebe ten minecart, jo, jsem ho neuklidil. To tam je voda, jsi... Jo, dík, ty už jsi zastavil. Aha, to je láva. Uhlí beru. Říkám, musíme těžit dneska uhlí. Že aktuálně nic nemáme. Jsem se koukal do česty, tam nic není. Tak jsem zpátky. Jo. Tak. Mám si všechno. Díval ses na ty obsidian, jak vypadá? Jo. Sakra, gejba. Taky jsem ho tady měl. Dobré. Je, železo. A láva. Bacha, taky nikdy na ně narazíš, jo? Jak jsem tady já. To mě zajímá, jak tady v tom vypadají diamanty. Další láva. Voda. Taky na ní narazíš, jo? Jako jezero tady je. Tak. I když vykopu blokové vodě, já si jde úplně pěkný poblínky. Tady seš tu? Jo. Je emerald. Máš? Už jsi viděl emerald? Ještě ne. Chci pojď podívat. A kde jsi? Je tu jsi. Čekej. Pěkně je. Jak se v tom, jak to bliká úplně. Tak. Dobré. Jinak není za chvilku, budeme mít jednu celou stranu prokopanou. No. Tak potom máme chodit do druhý a tam vůbec nevíme, co nás čeká.
Jdem dál. Ale za to jsem našel. Je to za to, ne? Jo, gold. Dia. Fakt, ukáž. O, ty vypadá dobře. Modrý emeraldy. Bechna lava, tam někde není, jo? No. Kolik? 14. Z 4 nebo 5? Z 5, myslím. No, to je pěkný. To je kolik jsou? To je jedna. 2 nebo 3 z 1, takže. No, 3 z 1, takoby. Ježišmarja. Co pak? Grave. Zase? No, já jsem se někam prokopal, ale to nic. To je kobl? Asi jo, co to bude kobl. Tak. Jinak já nevím, tyjo. Myslíš, že ještě na tu trhu narazíme, že už my jsme jako moc daleko? Co myslíš, Ani? Já si myslím, že ne. Že na ní narazíme. Ne, no my si už nejsme jako moc vpravo od té trhliny, já nevím. No, uvidíme. Co si nepamatuješ, souřadnice, co? A proč nevyřešíš takhle? Co? Co proč? No, tak tu je další, ne? Tak se můžeš podívat. Ještě tam nejsme. Dobře, že potom nepoznal, že jsi už s tím jinou nebo ne. Ne, tak tam to máš prokopané ty. Takže... A dál jsme nekopali. Nekopali, no. Je lapis. Ukaž. Kde pak? Aha, vypadá taky zajímavě. Zase jsem se někam dostal. Tady je všechno rozkopané, takový tíry tady v tom jsou. Já ten trubeč fakt vypadá dobře. Tak se ti to líbí? Jo. Budeš s ním hrát? Jo. Točit? Je. Teď jsem našel něco žlutého, jo, zlato. Točit taky? Že co? Jestli s ním budeš taky točit? No. Asi tu moji sérii, tu trosečník. No, ty jste už taky hodně dlouho nic nevydal. No, ani nenatočil. Ale jsou tam nějaké pár změn, jsem tam zrobil. Jo? A osvětluj si to trošku, vidíte, to máš tmavý hrozně. Až budeme hrát na obtížnost, tak se tím akorát budou spawnovat v těch chodbách. Prakticky trosečník to je jako z minulých časů, takže by se tam hodil. Ještě jsme v trhlině. A jde to zase sem. To tady bylo uhlí. Já musíš jako zastavovat, ne? Kolik mám já uhlí? To je teprve 54. A nevím, kolik ho máš ty. Oh, redstone. Já ho mám. Viděl jsi už redstone? Jo. Ještě tady je jeden. Tak. Je. Díra. To tak vypadá, že tady možná byly nějaký diamanty, že to je takhle pravidelně obkopaný.
Jsme na konci? Za chvíli. Jo. Železo. Jo, tak to ber, to se dá hodit. Uhlí bys tam měl mít, ne? Uhlí nemám. Ne? Tak to mám já. Co? Tak. Káš, jak ještě daleko? Ne, už tam je. Ještě kousek, pak ti tak půjdu naproti. To je... Hlína. Tady potom za chvilku narazíš na hlínu, jo, tak... Koukám, že už tam seš. No, a torče poslední, tak. Máš ještě torče? A jo. Já jsem si chceš? Dokra... Ne, dobře, já si dokraftím, ale... Vám, že jsem ti dával nějak podobně, tak... Co jsem ti dával, že jo? Počkej, teď je to trošku spadlo, 15, 22, dobré. Teďka trošku spadl FPS, jsme na konci. No, bylo to, že jsme to tenkrát našli tu trhinu. Mhm. Počkej, já schválně, kde je první chodba, to bylo vlastně tady ty, co? No. A to jsi potom chtěli pokračovat v dalších, ne? Já mám pocit, že ano, že tady jak to je nakopan. Tak, nikdo neříká, že nemůžem, tak... Počkej. Tak a tu to sedí. Vypadá, že tady něco. Kde jsi teďka? Kopu. Zpátky? Tady. A to co? Je tam. Tak jdeme dozadu? No, tak můžeš tady vedle mě. Tak jo. Koukám, že tam máš nějaký redstone, ne? Mhm. Jdeme zatím jenom hlínu. No, ale tady už tady nevíme, co bude, takže tady klidně už můžou být klidně nějaký dia. Další. Může tady toho být víc než dost. Jeskyně vlastně. Chtěl bys na nějakou jeskyně, nebo chceš zůstat jenom takhle v branchmineu? No, jeskyně. Tak až budu mít plný inventář, tak půjdu. Já mám ještě 1, 2, 3, 4. Já mám ještě 4 místa. Koukám, že jsem chtěl si vybral jeden emerald, tak počkej, já ti ho dám. Já mám teď 4 místa. Jeden emerald, no. A tady můžu ještě zahodit flint, můžu zahodit štěrk, takže tomu se ještě místo udělá. Koby můžeme zahodit, toho máme dost. Je. Yeah. Co pak? Štěr. A já tady mám redstone. Taky možná tam budeš. Jo. Štěrk. Hej, bylo redstone. A mě tady jde krásně plynule, tyjo. Na 30 fps, tak kolik to běh? Mě teďko... mám 40 fps teď. Jo? Yeah. Stále jich nebo ti to občas trošku spadne? Spadne. Ale není to nic rozdílho, ne? Ne. No, další redstone. Ten se bude hodit, sice ještě nevím na co, ale bude.
Přesně vidím na tu trhlinu, tam ještě vidíš? Jo, já ještě vidím kousek, je dal do té první chodby. Jo? Tak. Železo. Začíná hrát nostalgická hudba. A lapis. Můj první lapis dneska. Kolik? Ty ostaka 8. Ale uhlí. Nice. To se hodí. To potřebujeme. Co tam máš, vínu nebo štěrk? Štěrk. Štěrk je zvolna. Hala. Tady. Co? Spodil jsem ti přání. Šel jsem vyskyni. Tak však pojď tady na úroveň mýho Niku. Počkej, už to přešel. Tu? No já nemám v plánu kupat jako dolů nebo nahoru. Tak třeba to tam boudy a když třeba to může být ještě dolů. Je tam něco? Počkáš? Jasně. Tady toho je. Všechno tě vypadalo v klasický. A ne, tenhle ten. Kde je? Prozkoumám vaš tu jeskyni? Jo, zkouším. Počkej. Zkouším něco. Jo, takhle. Tak to nic. No. Ty jsi šel kam? Ty jsi ještě v Rečmajnu? Ne, já jsem tady v té jeskyni. Tak. No, že tady nevidím točí. Je to trošku zaráší. Ne, já jsem šel... Tam byla odbočka, pokud jsi nevšiml. A je tu dost úhly. Jo, tady se, já už ty točil jediná, já jsem to pořadíš u té lávy. Přeji, jak tady tu lávu zastavit. Kašlat. Mám brnko. Ukaž, co to je. Ty jsi našel trhlinu? Ať jo, našel trhlinu. To je ještě tady nad tím je, aha. Jsi rád, že jsme nám to takhle povedlo najít? Jo, je tu z toho spousta uhlí. Takže jak můžeš zahazovat koboj, to máme stejně hodně, tak... A uhlí moc ne. Aha, tě vidím, ty zaš někde nade mnou. Zbyl. Oh. Shit.
Tady toho je. To jsem rád. Tak jako já si myslím, že když to vyjde, tak asi tady možná budeme i v příštím díle, co ty na to? No. Ale našel jsem dia. Tady za uhlím byli. Je, já jsem našel dia. Tak? Jo. A kde? Pod vodou. Už jsi vykopal? Jo, kopuje. Aha, on tady byl jenom jeden. Počkej, co zahodím? Hlínu. A tohle. A dostal jsem 4. Ale 26 jich mám. Já jsem dostal 4. Teďka. Takže máme 30. Mhm. A ještě se tam stejná náhodou nic není. Není. Jenom fakt jeden tady byl. Ale to je pěkný. Zase dalších 30, jo? Ty jsi furt v té trhlině? Jo. No, já jsem teďkom... Já jsem šel trošičku dál. No, já vidím dál, co tvůj Nick, jak teďka skáčeš, ne? Ty jsi šel kaj. Na druhou stranu, jak byla ta láva, politej. Jo, to jsem tu. Tady kopu no. A tam ještě domů musím. No, tak mě to tam pokračuje ještě. Jo, tak já tam však do toho přijdu, až tady budu mít, OK? Pojď sem, jenom ti ukážu, kud má, ať jdeš. Já jsem to viděl, já vím, kud se do té trhliny, tak... No prostě do té pravé části a pořád půjdeš potom rovně kolem lávy. Jo. Dvou těch pramenů. Aha. Tak dobré, tady to uhlí, teďka dopolej tohleto. Víš, já to jsem zvědavej? No. Jak tady ten textur pak bude potom vypadat v nedru? Nebo ty už jsi to v nedru viděl? Jak to vypadá? Ne. Tak jsem zvědavej, jak to bude vypadat. Tak, dobré. Ještě tady to uhlí. Tak já to za chvilku budu mít a budu do toho přijít. Co pak? Co nepotřebuju? Andrezit. Tak jestli půjdeš za mnou, tak uděláme crafting a to... Truhlu. Ne truhlu, já si potřebuji zpracovat to uhlí. Ne tak. Tak počkej, tak... Tady jenom dozbírám posledních pár věcí. A hnedka to budu mít. Jdeš? Už jdu za tebou. Takže podél lávy... Mám tu lávu. No, tady nahoru. A tam si. Jak se mám dostat nahoru? Ani nebylo by lepší udělat tohle. Fuck. Pozor. Tak, dobré. Čekej. Co? Tady si uděláme naši station. Pro základu. Jak tomu říkám já. Je. Tak. Mám to vycraftit, nebo to vycraftíš? Já vycraftím dvě truhly. No, takže dia, lapizy, uhlí. Tak uhlí si nechám, zlato se můžu dát, železo. Andezity, já mám stakapu andezitu. Tak, a půjdem kopat. Jo, tady jsi to vykopal. A pokračuj tam vzadu, počkej. Ne, tady, ne, to pokračuje na druhou stranu. Jo. Tak já však prskou mám tady tu trhinu ještě, tak tam doprojdeš.
Jo, a ty máš kbelky s vodou? Jo. A no, tak já tě tu potřebuju. Tak. Ty jsi mohl vycraftit, Edika, tak pak krásná voda, jestli mi zastalo, tak... Fuck. Já bejknu si furt. Tak to projdeme spolu? Jo. Za to, pozor. Dobrý, můžeš to vykopat, co tu je dozadu. Aha, tady jsou to všechny, ty už tady byl, ale tady se ještě nebyl. Aha, tu nic není. A tu ještě něco je. Uhlí. Další uhlí. Co tady toho je? Přemýšlím, že si tu dám asi minimapku, ale ještě jsem nenašel nějaký rozumný videonávod nebo tak. Jo. Jako já mám na 1.8, ale to samé nejde do tady té jako 1.9.4. Mhm. Takže přemýšlím jako, jak to tu dát. Víš jak, aspoň bych si mohl dávat waypointy na různé místa, třeba kde je truhla. S věcma, které jsme nechali. Jo, počkej, vidíš, to trochu já sám jdu vyskynovat souřadnice, tyhle, to potom ještě nejde. To najdem. Je, opuštěný důl. Máš? Jo. Počkej na mě, já jsem hezká, to je portnu. Jo, ta ještě. Já chci mít jistotu, takže... Tak, dobré. Můžu portovat? No. Ach, kde máš ten důl? A já jsem teďkom šelníš, tak poliješ to tu. Jo. Tak zatím můžeš těžit. Já tady jdu vytěžit to. No počkejte, to ještě dozadu pokračuje. Ještě tady toto. Nechám tam za to za sebou. Já vím. Jako to vezmeš? Jo, že máš. A pojď sem, tady je redstone. Tady. Co pak? Tady to ještě právě pokračuje. Tady je velký. Ale našli jsme velký komplex. Dobrý, tak sem už chodit nemusíš nahoru, jo? Jak jsou torče. Je, yeah, lava. Mám jít polejt? Já ji zastavím. OK. Hrašení se toče. No, něco jsem našel. Velkou místnost. Lapis. Co na to říkáš, co jsme našli? A ty netěžíš vůbec uhlí. Těžím, ale to jsou nejdřív prosekli dozadu. Jo, tak. Jsem zvyklý z nekonečný série, kde hraju na obtížnost, ale mě právě něco nepřišlo vždycky dozad. Tak, počkej. Odkud jsme přišli? Ze zdola. Jo, ty jsi to tu všude prošel. Jo, tady nahoře ještě ne. Jo, a tady dole se ještě nechal železo. Tady nad tou lávou. Co bylo? A když tam půjdeš ještě dozadu, jak jsi teďka říkal o tom uhlí, tak tam to ještě taky je. Tady nad tebou železo. Tam když půjdeš dozadu, tak tam to ještě hodně. Jsi tam? Jo, jsem tu. Tady to je právě ještě hodně. Ty jsi šel sem. A oh, redstone. Stej nechal.
Ježišmarja. Co pak? Samé cesty. Je to tady hodně, no. A opravdu jsem počítal, že něco takového narazíme tady. My jsme až tak všechno potrhli, jsme už měli prozkoumaný. A tady jsme neměli ještě vůbec nic. Takže já jsem s tím počítal, že tady bude něco takhle velkýho. LOL. Co? Já jsem v té kopuli a já jsem to celé obešel a spadl do ní znova. Jo? Jo. Tak pojď zpátky, mě to tady pomoct vytěžit tady to. Já to tu mám ještě, jo, ty jsi šel tudma. Kaj já jsem byl. No však já jsem šel po troškách, tady tohle ještě mrtě. Tak ty ještě tam dozadu? Mhm. Tak já už tak na druhou stranu, jo? A tady to nikam nepokračuje, takže jdu za tebou. Vidím, že tady vytěžím tohleto. Co pak? Tak toto tež už nepokračuje. Ne? Ještě. No takže můžeme jít zpátky. Do tý kulatý, že z toho ještě vedlo hodně. Ještě tak čekej na mě, nebo? No ještě tady. A tu ne, tu byl obsidian. To ještě nějaký uhlí je. Tak já jsem v té kulaty. Tak čekej na mě. To je tam ještě uhlí nahoře. Pamatuješ si ještě kolik se šel k tomu dolu? Jo, já už tu jsem kousek. No, už se můžeš portnout. Ty tady jsi ještě jako jich chode, prosím tě. Může říct, že tady ještě nic není. Jestli si někde prokopl zeč, tak to dobré, ale... Šel jsem, jak jsi šel ty na tu druhou stranu. Když byl ze styku a ty nahoru. Tak já jsem u toho. U čeho? Já... No... Důl. Nahoru zpátky? Nebo kam? Já už tu jsem, takže se můžeš portnout. Tak počkej, já tady mám železo ještě. Tak. Dobré. A tady jsou ještě právě chodby. Tady je miliarda chodeb ještě. Takže to zatím někam běž, ale to tady doprojdu. Takže jsi tam načekal ještě. Tak co, přestane to týct? Já nevím, nepamatuji, jestli ještě kvůli se šlo k tomu dolů, co jsi objevil. Já už jsem u něho. Tak. Staneš tak vždycky jiným souřadnice, protože tady to bude plně ještě na chvíli. Ať už je toto až také. To je cestou zpátky. Já nejsem taky, že bych si nepamatoval cestu. Ne, ty radši nikam nechodíš. Tak já tu mám ještě u toho dolu co kopat. No taky. Já mám tady co kopat v místě, kde jsi řekl, že už máš všechno pro děti. Chodba číslo 2. Já to nechci, tyhle, proč je tady toho tolik? Jo, a našel jsem další rozvětví. Já taky. Vole, já jsem vylezl na povrch. Jo?
Asi někde na, poznáváš to tam, nebo ne? Právě, že čekám, až se mi načte krajinu. Lol. Kde jsi? No, prostě jsem vylezl na krajinu. Na povrch. No, že je tam nějak známý, nebo jsi úplně destracený mimo? No, já to nepoznám, takže... Až se budeš chtít tak se portni. Já jsem našel další rozvětví, takže... Jo, já tady mám taky mrtě komplex ještě velký, takže to ještě chvilku zabere. Tak tam ještě tak projde, já se třeba potom tady portnu. Že říkám, tady to ještě tak nahoď, tak ještě na 20 minut tady mám. Ne, navíc. Jak dlouho vůbec už natačíme? Čekaj. Něco kolem 40 minut. Tak dneska poprvé rozjedeme moji výpalovnu pořádně. Co ty na to? No. Dneska dostane zápal. Ach jo, takže to jsme měli jednu cestu, zbývají tři. Prostě je to tady končí, to tady končí, yes, konec. Takže tu máme další cestu, zbývají dvě. Ty děláš sprel? Co zas? Další rozvětví. Je to tady hodně, no. A říkám, jsem čekal, že něco takového najde. To bylo úplně jasný. Dobrý, tady to bude za chvilku. Tak ještě tady to. Tak, tak. Máš ještě dřevo? Jo. Říkám, máš za chvilku za sebou úplnej inventář. Co ty? No, za chvíli, jo. Já mám samé uhlí. Troška, že nenatáčíš. Tak. Dobré. Kto? Dobré. Oh, to si děláš srandu. Odkud jsem přišel? Ze spoda. Jo. Jo, ze spoda. Jen tak pro informaci, jaký máš teďka souřadnice? Já? No. Minus 313 a 1202. Jo, my jsme celkem daleko od sebe, víš, jaký mám já? No. Minus 400 a 1092. To jsme každý na jedné straně. Tak. Tak, prosím, konec. Ach jo, dobré. Další chodba projde. A zase jsem venku. A je tam někde poblíž les? Nevím, a našel jsem... Jsem zase u nějakého dolu. Není to jeden na ten samej? Právě že nevím. Moje ty doly jsou celkem velký, to může být v nějaký jiné části. Jsem zase u té naši. U toho, kaj jsem to... Co? Kde jsem je našel, tak tam jsem vylez. Jo? Ale to něco je. To něco svítí. A láva tu svítí, no. Já jsem tu měl též lavu. A říká jsme někde nějakých 200-300 bloků od sebe, že šance, že na sebe narazíme, nevím, jaká je. Kolika procentní.
Já našel jsem Minecraft. Jo? Co v něm je? Ale vybírat ho nebudu. Proč ne? Ne, tak to nechám k tobě, ne? Víš, jak dlouho bude trvat, jak to vyportnu? Jdu zpátky. Tak jsem třeba vyskytnit, co řadnice toho dolu? Ne, tak já jsem u toho dolu, že, ale já jsem nad tím dolem a tam to pokračuje. Taky vidím na povrch, je tady taková ohromná trhlina. Ale tam se mi už chodit nechce, takže F3, F2, tak už se mi tam chodit nechce. Někdy sem zajdem. Tak, tohle, tady dole je železo, to tady je železo. Ach jo. A jo, tady vlastně nic, je někde skočil dolů, co? Je tady. Tady toho je. Ale ještě jsem tady přešel. Tak. Tak, tady je uhlí, co tam máš teďka, ty něco zajímavého? Uhlí. Tak, teďka jsem přišel s táma. Já mám skoro půl inventaře jenom uhlí. No, já taky, možná je čtvrtě. Tak, tohle mám osvící, díka, odkud jsem přišel, tudy. Tady ještě chodba, tak tam ještě zajdu. Jo, dobré, to nic není. Je, houba. Taky jsem tady nějaký měl, no. Tak, jde. Já už myslím, že vidím tvůj nick. A zase si fakt já myslím. Tak. Ani? No. Teď jsem, jak jsme se rozdělili. Na tom rozcestí. Ty jsi tam... A tady ještě lapy, jsme přišli. Oba dva. A já už to nezbírám. Ne, špatná strana. Teď jsem v té kulaté místnosti. Co pak? S potkem jsem šel, to vím. Tudy má, ne? Víš takže co? Já to udělám jednoduše, můžu? Počkej, už jsem v té kulaté místnosti, další. Teďko... Aby si zapamatuj zase cestu zpátky. Ne, já jsem u... Teďko jsem u toho... Čeho? U toho dolů, takže... Tak můžu se portnout? Jo. Je to sem. Tady pojď. Chci vidět ten důl? Oh, tady je důl. Počkej, půjdeme tady tu dva. Počkej, co tady? Aha, nic. Tak kam? Je. Tak. Tak,
Takže chceš jít do toho dolu? Jo, a teďka... Tak počkej, se pám, kolik mám natočit, čekej. Pojď tady, tu jsou ty maňkarty. Máme hodinu. Maňkarty, maňkarty. No tak ukáž, jak si chci natočit, co v nich je. Akorát poslední torče. A ještě kousek od toho je jeden. Počkej, já si sem vyklidím nějaký bubosti. Co to je? Beetroot? Mám si ten beetroot? Jo. Kolej nepotřebujem. Tak já jsem ho vzal. Tak. Tak ještě tady by měl... železo. Jo, tady ještě jeden. Pojď. Kámo, že už jste tady prošel? Ne, já jsem jenom nakoukl, já jsem jinak. Teď to? Hele, železný krumpáč, nechceš? Ne. Co to ještě je? Melony, máme melony? Nemáme. Tak to vezmeš? Já mám plno. Asi se vrať... No, půjdem. Tak, takže... Co jsou řadice k truhle? Melon... Jo, teď... Tak vyvaď si tady ty souřádky a potom to prozkoumáme. Někdy. V jiným díle. Nevím, jestli se těch příštím díle chce ještě prozkoumávat. Mám screen. Ale počkej, tady ještě něco. Pojď ještě sem, tady do té chodby. Aha, to nic není. Čekej, uhlí. Tak, a teďkom jdu zpátky. Čekej na mě, já nevím kudy vůbec. Kde jsi? Tady nejsi. Nahoru, ne? Takže jdu. Tady ne. Já jsem tudma musel někudy přijít. Ale tudma ne. Tady něco dole. Tady je takhle, no. A možná, že... Bylo to tudy? A možná, že a jo. Ne. Tak. Víte, že jsou řadnice k té truhle. Tak, už jsem... Jo, možná už někam jdu. No, už jsem se chytil. Jo. Kla, čekej na mě. Počkej. Jo, to je spletitý. Já nevím, já jsem tam možná ještě nějaký chod by měl. Nevím. Už si nepamatuju, kdy se tam šlo. No, tu už to panávám. Jo, ještě ne. Aha, já už jo. Ach jo. Tohle jsem staknul. Tohle jsem staknul. Chceš naházet tom baje uhlí? Jo. Tak chytej. Můžu házet? Jo. Ještě to není všechno. Tak, teď to je všechno. No, to není potřeba, hop. Tam bylo... Jo, a to nic už. A pak ještě někdy musíme projít tady tu trhinu, to ještě taky nemáme. Tak co, kolik máme koulbloku? Čekej. Tak jo. 3 staky a 48. Jo, já udělám, počkej, já udělám redstone bloky, uděláš lapis ještě? Že minimálně stack redstone bloku my budem. Jo, to vyjde na stack. Lol, ten lapis vypadá dobře. Vypadá, no. Tak, hledy máme stack.
Redstone ale, bloku. Ale bloky. 60. Bloky myslím. Pozbírám. Železo, zlato, železo, železo. Emerald, tohle. Melony. Minecart můžu vzít. Ještě redstone můžu hodat. Jo. Jo, ale zbytek nevezmu. Nestaknou se ti emeraldy? Jo. Chytej. Jo. Já nevím, co jsi... Jo, ty jsi to vzal, tak... To tady si necháme, ne? Tu truhlu s tím. Jo. Tak vždycky se sem ještě někdy můžeme vrátit. Ne zpátky? Čekaj, přemýšlím. Tudy. Já si to chci jenom naznačit, víš. Tak. Ty chtěl ještě věci pokračovat. Třeba jo. Přede tady to už je dost dlouhý teda. Počkejte ještě železo v chodbě. Asi jsem přešel, že tady to je moje chodba. Tak, dobré. Pěším. Tak. A zpátky ještě tohle. No, tu ještě taky něco. Tady to ještě je. Tak, tady jsou, dobré. A nebo se ti teďka točí ještě něco, nebo trošku máknu zase za kamerou tady. Jak chceš ty? Tak teďka jsme točili, víc jako dělové díl, tak za kamerou zase. No. Co bychom zkusili postavit tu radnici? Jak jsme ukazovali tu platformu Leny? No, můžem. Už jsi na konci? Právě teď. Tak. Nejde, dáme první zastávku, asi by vypadalo něco. To je blíž. No, nevím, co tam posíláš ty dále. Ještě to neposílej, ať... Ještě toto někdy musíme vyklidit. Až to bude plné. Až to bude plné. Tak čekej. Ještě to neposílej, až ti řeknu. Čekaj, tam taky naskládám své věci ještě. No, všechno cenné je tam. Čekej. Tak. No, můžeš. Posílám. A můžeš se portnout. Tady, to je dobrý. Už jede. A taky. To je jedno, ale krásně jsem se to zkrátil. A urychlil. To je jedno, že jsem zajel tam. Jo, už jsou tady dva. Poberu ten zbytek, pozor. Tak. Já ten jeden zase pošlu tam. Jeď. Že jsme to vždycky někdy měli nadizajnovat tady to, ty stěny. Já bych to ani nedizajnoval, já bych to nechal takhle. Takhle? Prostě shootery. A tak. Já už jsem nahoře. Jo, já za chvilku asi taky. Jo, už jsem taky nahoře. Tak asi to ukončím. Jo, nevypalovny. Ale ten kostel vypadá dobře, ty skla. Je, slepice. Aha, ale to je další druh, co ti to jenom bílou, ty ti tady hnědá. Jo, ty vlastně máš ty věci, co? No, tak kolik železa? 1, 2, 3, 4 a 4 staků železa, to je pěkný, ne?
Koukám, že tady se jí peče, tak. Jdem to ukončit? Jo. Zbytek vytřídíme za kameru. Nebo se jdeme ještě vyspat? Ne, bych to nechal tak. Spadne další hvězda? Ale ten jestli jsem dáma zrovna. Taky velký. Poletíme na měsíc. Tak pojď. Jdeš? Jo. Můžem? Sadíme si co obrácení, ale to je jedno. Tak jo, jak mi to tápra ještě ukončíme, děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte o hodnotě, a jestli vaše hodnocení přečteme, po dlouhý době to byl zase hodinový díl, co? No. Se můžu podívat, kolik máme aktuálně na Bandicamu. Hodinu 11 minut. To je. Jo. Našli jsme velký jeskyní komplex, určitě se vám ještě někdy vrátíme, co? No. Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.